Seznamte se s Ayan Hirsi Ali. Je to nádherný moment. Vstupuje do Nizozemí, kde získává azyl. Konečně země svobody. Nechává za sebou své rodné Somálsko. Nechává za sebou ten šílený náboženský tlak, ve který zažívala ve své rodině. Ten dohodnutý sňatek, ze kterého utíká, a další hrůzy, které ani nejde popsat. A začíná nová životní etapa ve svobodě. Je to mladá, schopná žena a tak brzy se stane úspěšnou novinářkou, aktivistkou. Nejen to, vstupuje do politiky, je velmi úspěšnou osobou. Posouváme se nějakou dekádu kupředu a Ayan je už u několikátého terapeuta. To, co jí v životě neskutečně trápí, ta deprese, nemůže se jí zbavit. A už několikátý terapeut si s ní neví rady, jak jí pomoct. Až nakonec jí říká, myslím, že důvodem vašeho problému je duchovní prázdnota. Duchovní prázdnota? Já těm náboženským nesmyslům nevěřím. To jsem všechno dávno nechala za sebou. Žádný Bůh neexistuje. Terapeut říká, možná špatná zpráva je, že žádný Bůh neexistuje, ale mám dobrou zprávu. Možná by si mohla vymyslet nějakého svého vlastního Boha. Očividně něco potřebuješ. A tak Ayan, velmi skeptická k takovémuhle duchovnímu pokusu, vezme ten list papíru a začíná sepisovat, jaký by měl být ten skvělý Bůh. Když se pak dívá na ten svůj seznam, tak si najednou v takové jiné depresi uvědomuje, že vlastně ten, koho tady popsala, existuje. Je to přesný popis Ježíše Krista. A nakonec v jejím životě nastává ten obrovský zlom, ta otočka o 180 stupňů, který ve svém životě potřebovala, protože se rozhodne zariskovat a modlit se k Ježíši, svěřit mu svůj život, stát se součástí církve a brzy taky tím, kdo o té své víře veřejně hovoří. Otočka o 180 stupňů od odmítnutí Boha až po přijetí Ježíše Krista byl náročný a taky časově dlouhý proces pro Ayan. Já nás zvu, abychom se teď ponořili do našeho příběhu. A pojďme se podívat, zda některé z těch osob, o kterých budeme číst, by taky nepotřebovali tu velikou otočku. Zvu vás, pojďme otevřít Skutky apoštolů 5. kapitolu. Budeme se věnovat tomu úseku od 17. do 42. verše, tak zvu vás, ať si to klidně otevřete ve svých biblích. Přeskakuju určitý úsek v probírání skutku, nechávám to Robertovi, který má pro nás
nějaké kázání už připraven na ten úsek, tak ať má někdy příležitost nám to předat. Takže skáčeme do toho, kdy velekněz a celá ta frakce, kterou zastupuje, totiž Saduceové, se potkává a jsou plní nenávisti. Přemýšlí, jak zatknout apoštoly, dostat je do vězení, nebo aspoň do nějaké cely předběžného zadržení. A chopí se toho a uskuteční to. Apoštole jsou uvěznění, jsou v té cele, ale něco zvláštního se stává. Bůh posílá anděla a uprostřed noci tím zázračně otevře dveře vězení a vyvede apoštoly ven. Představte si, co to bylo pro ně za úžasný prožitek. Je to po několikáté, co jsou ve vězení. Vždycky se podařilo nějakým způsobem, že nakonec mohli být propuštěni, ale teď to je úplně nové, protože vězení zůstává zavřené a oni jsou venku. Ale nejlépe by bylo teď možná jít si odpočnout od toho strašného zážitku, nebo možná přemýšlet, jestli by neměli přehodnotit ty své aktivity, ale instrukce od anděla zní: jděte, postavte se v chrámu a všem lidem tam říkejte všechna slova tohoto života. A apoštole, ještě za časného rána, tyto slova poslouchají. Přichází do chrámu a dělají to, co jim anděl řekl. Učí. Mezitím velekněz a ta jeho saducejská skupina svolává celé staršovstvo Izraele, celý izraelský parlament a nechávají si předvolat apoštoly. Konečně s nimi zatočíme. Ale problém. Strážní zjišťují, že vězení je prázdné. Celý security protokol byl dodržen, všechny zámky jsou nepoškozené, zamčené, ale tam nikdo není. Přináší tuhle zprávu a tom se velitel securityáku dozvídá a nemohli to pochopit, co se stalo, že ti muži, kteří byli uvězněni, teď stojí v chrámu a učí. Velitel pro ně odchází a raději bez nějakého násilí, aby nebyl větší problém, aby to lidi neukamenovali, je přivádí před Valeradu. Po předvolání přichází obvinění. Příkaz, který jste dostali, zněl neučit v tom jménu. Ale co vy? Vy jste to neposlechli. A celý Jeruzalém je teď plný tohoto poselství. Chcete nás snad činit odpovědné za krev toho člověka? Jakoby před nějakým časem nekřičeli krev na nás a na naše děti. Petr a apoštolové reagují. Je třeba více poslouchat Boha než lidi. Bůh vašich otců, totiž Ježíše vzkřísil, toho, kterého vy jste přibili na kříž a zabili, právě jeho Bůh povýšil na svou pravici jako vůdce a spasitele, aby dal
Izraeli pokání a odpuštění hříchu. My jsme toho svědky, těchto věcí, a rovněž tak Duch Svatý, jehož Bůh dává těm, kdo ho poslouchají. Celá velerada slyší tato slova a jaká je reakce? Jsou rozuření. Musíme je taky zabít. S tímhletím se musíme vypořádat. Doprostřed tohoto výbušného okamžiku ale povstává učitel jménem Gamaliel. Je to velmi vážený muž, úžasný rabi, má taky skvělého učedníka, třeba Saula. A ve té své rozvážnosti říká, nechte ty muže vyvést ven. A říká, Izraelité, popřemýšlejme o tom, co s těmito lidmi uděláme. Chceme tady nějaké velké těžkosti? Přednedávnem povstal Tadeus. Říkal o sobě, jak je velký vůdce, získal 400 mužů následovníků, ale co se stalo, když ho zabili? Všichni se rozutekli. Nic z toho nebylo. A pak ten Juda Galilejský během sčítání lidu za sebou strhl velký zástup lidí, ale jeho přívrženci byli ti tam, jakmile zahynul. Říkám vám, nechme je jít. Propustme je. Pokud je to z lidí, nic z toho nebude. Taky toho nechají časem. Ale pokud je to z Boha, stejně s tím nic neuděláme. Přece nechceme bojovat proti Bohu. Poslechli ho. Zavolali si apoštoly a je třeba alespoň exemplární potrestání. Takže 39 ran každý z nich dostává. Jak na to ale reagují apoštolové, když jsou propuštěni? Odchází s radostí. S radostí, že kvůli tomu, že mluví o Ježíši, měli tu čest trpět. Dostalo se jim cti snášet těžkosti pro Ježíšovo jméno. A jak na to reaguje dál církev? Každého dne, bez přestání, v chrámu i po domech učí a prohlašují Ježíše za Mesiáše. Událost, která se nám tady odehrála, by mohli bychom říct se několikrát i v dějinách v trošku podobném způsobu v církvi nám opakuje. Přichází ti, kteří nesou to jasné boží poselství a ti, kteří jsou zaseklí v tom svém postoji, se rozhodnou s tím skoncovat. Postavit se v násilí proti tomu, co se děje. Já bych nám rád teďka dal takový prostor, ať si nad tím zamýšlením se toho, co se tady děje ve Veleradě, ať si trošku uvědomíme, co vlastně bylo to špatné, čeho se dopouští jak velekněz a jeho přívrženci, tak Gamaliel. Tady bych potřeboval trochu vaší pomoci. Se díváte na to,
jak oni na tu situaci reagují, co říkají. Co je na tom vlastně špatně? Tvrdý a velmi rychlý soud. Co dál tam vidíme? Ne, není tam nějaké hledání pravdy, ale je to odmítnutí. Ano, už ta motivace, nebo to, s čím začíná. Jak? Ještě něco tam vidíte? To je zajímavé. Velká moudrost Gamaliela. Co ještě vidíte u toho Gamaliela? Dává tomu čas. To může být někdy dobré. Ještě něco tam vidíte? Já tam ještě vidím takové to rozhodnutí, to celé posunout ještě na novou úroveň. Nejdřív je chtějí jenom umlčet, nesmíte, ale pak říkají, musíme zabít. Je to prostě touha zničit, co se tady děje. Ale ještě budu pokračovat u toho Gamaliele. Já se přiznám, že jsem v průběhu přemýšlení nad tímhletím textem musel trošku změnit svůj pohled na Gamaliele. Nejdřív jsem si říkal, to je skvělé, že je zachránil. A pak jsem přemýšlel nad tím, jestli vlastně to, že jenom oddálil to, co se děje, jestli to vlastně z jeho strany byl jakoby správný postoj. Byl to dobrý postoj, že jenom zůstal v takové váhavé neutralitě. Někdy nám ten mírný postoj může připadat dobrý. Použiju k tomu jeden citát. William James to vyjádřil těmito slovy. Není nešťastnějšího člověka než toho, u něhož není zvykem nic jiného než nerozhodnost. Ta Gamaliova neutralita nakonec vede k tomu, že další stoupenci stejně toho prvního nebo jednoho z těch Ježíšových následovníků ukamenují. On to nezastavuje. On zůstává v neutrálním postoji. On sice zabraňuje teď něčemu hroznému, ale nestaví se poctivě k tomu. Můžeme si z té lekce toho, co se tu děje, vzít nějaké poučení? Co nám pomáhá udělat tu otočku 180, o 180 stupňů v tom, abychom změnili svůj pohled na tu situaci? Jako vidíme, že ten emoční postoj, ve kterém do toho celého jdou, s přesvědčením prostě jenom tak jako Ježíše se podařilo zabít, tak i apoštoly zničit, je jakoby téměř předurčuje k neschopnosti změnit svůj pohled. A Saduceové jsou velice rychlí k tomu, aby rychle skoncovali,
A Gamaliel je zase velice zdrženlivý, až pomalý v tom, aby zareagoval na to, co se tu děje. Jeden přístup, který bych doporučil v této situaci, je zdravé zpochybňování té mojí nebo té naší pravdy. Ještě k tomu rychlému, pomalému jednání. Každý z nás má tendenci nějak reagovat a obvykle tíhneme buď k tomu rychlému soudu, to je jasné, to je nesmysl, nebo to je ono, anebo tak váhavě to odkládáme a neřešíme to a nezaujmeme k té dané věci správný postoj. Prostě ignorujeme tu pravdu. Takže i když se mýlíme rychle, nebo svou liknavostí, svým odkládáním, mineme pravdu, v obou dvou případech se nestavíme ke pravdě správně. Nezměníme svůj pohled, nenecháme, aby pravda ovlivnila nás a míjíme skutečnost, míjíme to, co je to správné, co je pravdivé. Zdravé zpochybňování té mojí nebo naší pravdy. Jsme opravdu ochotní hledat boží pohled na věci? V modlitbě a opravdovém hledání? My někdy máme ty svoje skvělé konstrukce a skvělé pohledy na vše. A pak se díváme do Bible a hledáme jenom důkazy pro to, o čem my jsme přesvědčeni. A nebo umíme poodstoupit ze svého postoje, který mám v tuhle chvíli, a upřímně hledat? Já bych k tomu zdravému zpochybnění přidal takové tři body. Opravdu hledám boží pohled. Co vlastně mi o tom říká celá Bible? Nevytrhuju si náhodou jenom z kontextu a neupravuju si něco, co jsem si v Bibli přečetl do nějaké svojí podoby. A já bych tady nám doporučil Nikodémovu strategii. V Janovi 7, v 50. a v 51. verši si čteme tato slova. Jeden z nich, Nikodém, který ho předtím navštívil, a to je to, co bych určitě chtěl u něj vyzdvihnout, patřil mezi členy velerady a on si dal ten čas, aby Ježíše osobně navštívil, aby s ním o těch věcech mluvil. Ano, bylo to se strachem, ano, bylo to v noci, ale on nepřebíral názory druhých. On si chtěl udělat vlastní názor na Ježíše. Jde, setkává se s ním, hledá. A pak, když bylo jedno z těch setkání velerady, tak reaguje takto. Co pak náš zákon někoho soudí, aniž by byl nejdříve vyslechnut a zjistilo se, co udělal? Vidíme ten rozdíl mezi tím Gamalielem nebo veleknězem, jak Nikodém uprostřed jednání velerady přichází s dobrým biblickým zdravým argumentem, který vede k opravdovému hledání. Tak, náš příběh ale pokračuje dál a já bych nás rád vzal k tomu, jak vlastně tohle vše prožívají učedníci. Mě to opravdu fascinuje, když vidím, jak oni s jakou úžasnou vírou, pevností a přesvědčením jdou tímto vším.
My v tom dnešním příběhu jsme zažili, že to vězení trvalo velice krátce. Byli uvězněni a po pár hodinách je anděl vyvedl. Ale je třeba si připomenout, že to boží vysvobození může být rychlé, ale někdy i pomalé. Do vězení se po nich dostala ještě mnoho křesťanů, nebo do nějakého vyhnanství, do něčeho takového. A někteří tam strávili mnoho let. Nevždy budeme zažívat taková rychlá zázračná vysvobození, ale to, co se mi na tom moc líbí, je, že když Bůh tady zasahuje nadpřirozeně, tak jim pomáhá, aby když se ta situace takto eskaluje, a když si to představíte, že by bylo to několikáté uvěznění, možná byste si říkali, neměli bychom trošku být opatrnější, neměli bychom třeba už přestat mluvit v chrámu a mluvit radši jenom po domech, ale anděl, Bůh jim skrze anděla jasně říká, jděte, postavte se chrámu a předneste lidu všechna slova tohoto života. Je to povzbuzení, aby to poselství nějak neredukovali nebo neupravili, aby bylo snesitelnější pro veleradu, aby s tím nějak prošli, aby trvali dál na tom přesně tak, jak to přijali, aby věrně pokračovali dál. Pak pokračuje. Takže je to jednání s božím načasováním. A je to pro nás důležité, abychom vždycky znali, co je ten náš konkrétní úkol, co je ten náš velký úkol od Boha, třeba, že máme činit učedníky, ale abychom taky rozuměli, kdy je ten správný čas a ta forma, jak to mám teď dělat. Abychom naplňovali i to velké poslání, ale abychom se i v těch konkrétních situacích řídili těmi specifickými božími instrukcemi. V 29. verši Petr a apoštolové říkají, je třeba více poslouchat Boha než lidi. Úžasná věta. A já bych řekl, pozor na ní. Ono to je snadné říct, je lépe poslouchat Boha než lidi. Je to správná, odvážná, moudrá, platná věta. Ale to, co teď zrovna dělám, je to opravdu poslouchání Boha? Znova bych připomenul ten zdravý postoj zpochybnění mé naší pravdy, aby jsme vždycky nejenom pokračovali v něčem, co jsme byli přesvědčeni, že bychom měli dělat, ale abychom opravdu to dělali v dané aktuální situace, v boží moudrosti, tak, jak nás k tomu vede. Tato věta byla mnohdy zneužita. To, že poslouchám Boha, je to jenom můj názor, nebo je to objektivně ukotvené, to znamená zvnějšku potvrzené jinými zdroji, hluboké vnitřní přesvědčení. Za takovou pravdu je pak možné pokládat život. Tu chvíli pak zaznívá od apoštolů ta slova, kterými připomínají, co se přesně stalo. A odvážně zní to poselství, které nakonec tu veleradu totálně rozezlí a rozčílí a chtějí je zabít. Oni říkají, Bůh vašich otců vzkřísil Ježíše, kterého jste vy přibili na kříž a zabili. Nic z té pravdy neubírají, nesou ji, říkají ji odvážně. A
No možná v posledních stoletech už méně často tady v Evropě zažíváme, že by byl někdo zabit jenom kvůli tomu, že se hlásí ke Kristu. Možná mnohem víc lidí umírá, protože žijí podle Kristova vzoru. Ale častější pro nás bude, že trpíme nějakým odmítnutím, nějakou ztrátou příjmu, nějakým sociálním vyloučením nebo nějakým jiným způsobem kvůli tomu, že jsme věrni pravdě. Že opravdu následujeme Ježíše. Chtěl bych vám říct takový příběh jednoho rumunského křesťanského lektora. To jeho lektorování se stalo tak úspěšným, že jeho vzdělávací programy si začaly často objednávat i různé firmy a ti za jeho práci štědře zaplatili. Úžasné, že se křesťanovi daří být tak úspěšný ve své práci, dělají skvěle. Ale tenhle člověk opravdu miloval Krista a modlil se a ptal se, jak směřovat v životě dál. A modlil se a toužil potom, aby to, co dělá, neslo více duchovního ovoce. Pochopil, že si Bůh po něm přeje, aby byl odvážnější v tom, jak do své práce zahrne i to, že se přizná ke Kristu. Rozhodl se, že jako první věc, kterou na každém svém školení udělá, je, že se ke Kristu přizná, že se představí jako křesťan a že řekne, že i v těch svých vyučováních bude odrážet svoje křesťanské hodnoty a přesvědčení. Čemu myslíte, že to vedlo? Jeho podnikatelská úspěšnost klesla. Tolik firem už si ho nezvalo. Co se ale změnilo? On se mohl radovat z mnohem více lidí, kteří měli užitek. Nejen z jeho tréninku, ale také, protože slyšeli o Kristu. A jeho osobní víra začala ovlivňovat mnohem více lidí. Já jsem nám tady přiblížil zástupce těch, kteří potřebovali tu otočku o 180 stupňů ve svém životě. I tady máme ten příklad lidí, kteří věrně následují pravdu. A ať jsme kterékoliv situaci z těchto dvou lidí, mě by se zdálo důležité to, abychom vždycky ty stejné principy používali. Protože jsem zrovna teď na té boží straně, jsem zrovna ten, kdo teďka plní tu boží vůli perfektně. Mohu být biblický křesťan, který jedná proti Duchu Svatému ve svém životě. Mohu být člověk, který žije každodenním osobním vedení Ducha Svatého v moci Ducha a mohu věřit něčemu, co není Boží pravda. Hrozí nám, že i jako křesťané potřebujeme otočku o 180 stupňů. A proto nám doporučuje, abychom v tom, co se v našem životě děje, vždycky čekali a vyhlíželi správné boží načasování a byli připraveni zdravě zpochybňovat tu moji nebo naši pravdu. Možná, že někdo, koho si vážím, možná někdo, kdo vypadá jako moudrý křesťan, říká něco, co bych neměl následovat. A radši bych teď jmenoval jenom ty mrtvé, jo? Ale i takové osobnosti jako Martin Luther, který se nám postaral o úžasnou reformaci, neměl ve všech svých postojích pravdu. Třeba byl antisemita. Nepochopil správný postoj k židovskému národu. A to se děje.
je důležité, abychom byli připraveni a ochotni svoje na svoje pohledy, nebo možná někdy i naše pohledy, zdravě zpochybnit, protože pokud jsme připraveni dát prostor Bohu, aby nás mohl něco naučit, nasměrovat nás tak, jak si to On přeje, musíme být ochotni se změnit. Musíme být ochotni zpochybňovat sami sebe, protože jenom ten člověk je moudrý, který si uvědomuje, že není dost moudrý. A přeji nám, ať v té věrnosti Kristu, tam, kde je to jasné, se umíme radovat jako apoštolové, kteří odcházeli zmlácení, ale radostní. Tak ať i v těch našich těžkých věcech, které prožíváme, umíme mít takovýto postoj. Amen.